Veřovice, který odjel od nástupiště číslo 1 do třetí koleje. Vlak je připraven odjet. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23324 společnosti. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3316 společnosti České dráhy ze směru Mosty u Jablunkova, který dále pokračuje ve směru Přerov, pravidelný odjezd v 15 hodin 52 minuty, bude na svém odjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je předjíždění vlaku rychlíkem. Osobní vlak číslo 23116 společnosti České dráhy ve směru Veřovice, pravidelný odjezd 15 hodin 56 minut, odjet od nástupiště číslo 1 ze třetí koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.